Tak zkouším. Nechci lajky, já chci lásku. Já nechci, aby mi holky dohazovala máma. Ale ani algoritmy. Chci někoho, ale ne jen tak někoho. Proč to po mně chce zadat, jestli hledám flirta nebo vážný vztah? Proč mi chlapi píšou buď pořád, anebo vůbec? Proč holky na seznamkách předstírají, že mají stejný zájmy jako já, když to není pravda? Proč mi píšou jenom sami úchylové? Proč mi píše, jako bych byl úchyl? Už mě nebaví čekat, až to konečně přijde. Nechci hledat. Chci si prostě užívat život a u toho někoho potkat. Přestaň hledat. Pojď si to užít s lidmi, kteří to mají stejně jako ty. Kdy jindy, když ne teď. Zkus do půl. Nejlepší měsíce tvého života těsně předtím, než si zamiluješ.